Ahoj, já vám přeju krásné sobotní ráno. Omlouvám se, že nebyla rychlovka včera, ale měl jsem jednání v Praze, už jsem domů přijel naprosto vyřízený. Kdo víte, jet z Prahy v pátek odpoledne je fakt masakr. My dneska si trošku obměníme ty aktiva. Řekl jsem si, že by bylo fajn se podívat, řekněme, na ty nejzajímavější věci, které se udály za ten týden v rámci analýz. Rozhodl jsem se tam dát Nasdaq, podíváme se na měď, podíváme se na dolarový index, podíváme se na zlato a podíváme se na českou korunu k euru. Bitcoin budete mít odpoledne v Reelsku v minutové analýze, takže ho sem dávat nebudu. Koukal jsem se na zprávičky z týdne, vždycky na konci se budu snažit vypíchnout to nejdůležitější z toho týdne, ale úplně tak zajímavý věcí tam není, možná dluhový strop v USA, ale to je něco, co se vždycky posune. Jo, ten dluhový strop se vždycky posune, je to vždycky v nějakých kompromisech a brečení, takže já si myslím, že to asi nepotřebujeme úplně do detailu řešit v tuto chvíli. A pojďme se podívat rovnou na charting. Tak. Já tam teda rovnou hodím Nasdaq, kterým dneska budeme začínat. Vždycky budu vybírat opravdu ty nejzajímavější situace. Vybral jsem Nasdaq, protože Nasdaq udělal ten, řekněme, impulzivní pohyb. Na internetu se píše, že je to hodně aktuálně vedený umělou inteligencí a nějakou jako lehkou bublinou tam. Máme tady definovaný podle mě uptrend. Vy máte jeden leg, tady máte druhý leg, tady máte třetí. Je nutno dodat, že se snižuje volatilita těch legů. Jo, vidíte vlastně tu korekční strukturu první, tady vidíte druhou a tady vidíte třetí. Jo. Ta volatilita se začíná snižovat, za mě jakoby ten trh těžko bude hledat nějakou sílu. I ta retail může ale tu cenu nějakým způsobem vyhnat nahoru, pokud nepřijde nějaký větší strach. Teď je to víceméně o tom, kdy přijde nějaký jako fundament, který ty grafy rozhýbe. Pokud ten fundament teďka nepřijde, tak je za mě velmi přirozený, že s klesající inflací ten trh má tendenci spíše růst. Jo? Za mě je to jako přirozený stav, uvidíme, co ty úrokové sazby. Myslím si, že i hodně jakoby spekulantů si myslí, že právě přijde jakoby snížení těch sazeb do konce roku. Proto říkám, racionalita aktuálně mluví spíše pro retailový růst trhu. A tady mám vyznačenou tu, řekněme, klíčovou rezistenci. Pro mě bude teďka důležitý v rámci třeba toho Nasdaqu sledovat, jak bude bojovat vlastně s tímhletím supportem. Jo, je to velmi důležitý level, který byl vlastně breaknutý. Jo, když se podíváte, tak tady je důležitá podpora, která je někde zde. A víme, že akumulační zóna je za mě tady. Jo. Teď se dostáváme jakoby mimo jakoby ten akumulační profil nebo ten profil s dvojitým knotem. A jak říkají někteří analytici správně, za mě se dostáváme do short zóny. Prvně, kde bych to chtěl shortovat, nebo kde by mě bude zajímat nějaký jakoby prodej, je určitě tady. Kousek tam ještě je. Jo, po průrazu tady toho supportu věřím, že Nasdaq tady ještě má prostor k nějakému růstu. Jo, za mě spíše tady, někde kolem 1014, nad 14 000 dolarů už je to prostě short zóna. Jo, teď tam ještě nějaký prostor je, ale už je to velmi jako nekomfortní situace. Dolarový index naopak překonal vlastně tu spodní downtrendovku, kterou jsme dlouhodobě sledovali. Jo, není to žádná exploze. Jo, navíc dokonce při jednoduchý analytice si můžete všimnout, že je tady Commodity Channel Index divergence. Jo, všimněte si, jak vždycky, minimálně tady ty poslední dva vrcholky jsou prostě divergentní. To znamená, že já osobně neočekávám od dolarového indexu, že by přišel nějaký jako střemla v pohyb nahoru, tím breakem, jako to mít třeba krypto, že breakne nějakou trendovku a pak prostě frr nahoru. Nemyslím si to, jo, myslím si, že dolarový index to udělá velmi zajímavý a bude se následující týdny pohybovat v těchto prostorách, jo, že vlastně nás bude držet v tom šachu. Může tvořit nějaký triangle. Jo, něco takovýhleho. A bude se snažit prostě, jo, a pak prostě jakoby nájezd, anebo průjezd dolů.
A právě tady mi chybí nějaký ten fundament, ale spíše to ukazuje na, vzhledem k tomu, kde se nachází Nasdaq, spíše na negativní fundament, že přijde. Jo, oni ty grafy dokážou ty fundamenty predikovat, my nevíme co. Ale berte v potaz to, že graf a nový high, nový low jsou většinou tvořeny nějakou zprávou. Takže pravděpodobně nás čeká léto nudy. Jo, já si myslím, že to léto bude nudný, že až ten podzim se něco vykrystalizuje. Myslím si to i kvůli vlastně těm akciovým indexům, který mají ještě prostor růstu teďka. Ale já třeba osobně tam vidím krvavý podzim v tuto chvíli. Ale ty grafy se vyvíjejí, takže i ten názor se může samozřejmě měnit. Ještě já na měď, protože měď je na důležitý podpoře. Ty jsem tam dal kuřici. A jo, všimněte si, říkám, tady je pro mě za mě důležitý prostě sledovat jenom ty základní supporty, resistance. Není potřeba úplně tam dělat nějaký psí kusy. A za mě je klíčový. To, co tady vidíme, je tady ten akumulační profil. Tady ten graf je velmi, velmi rizikový, i dlouhodobě velmi rizikový, protože děláme akumulaci na topu. Jo, vy vlastně máte akumulaci, pohyb, a teď najednou vlastně začínáme dělat to, co se dělo tady. Vlastně začínáme dělat tady. To jsou velmi nepříjemné situace, protože tohle je inflační lék. Jo, pokud ten graf bude za mě respektovat techniku, tak tady tvoříme prostor pro další inflační lék. Jo, protože jakoby já jsem dlouhodobě zastáncem toho, že inflace nekončí, že bude ještě nějaký inflační vrchol, ale my nevíme, jestli to bude za 2 roky, za 4, za 6. Jo, to prostě nevíme. Může se tady ty akciové indexy se utrhnou, že ta jobovka nepřijde na podzim a zkrátka bude se všechno přehřívat. Jo, berte v potaz, že trh práce v USA prostě není vyčištěný. Takže to přehřívání je velmi snadný. A pokud Fed bude donucený velmi brzy snižovat úrokové sazby, nebude to dobrý. Takže zatím krátkodobě měď by se měla vracet do toho akumulačního profilu. Za mě je to prostě teďka krásný jakoby longování. Jo, longování k bodu kontroly. Ideálně čím níže budeme, tím je lepší risk reward zpátky sem. Takže za mě krásný support na mědi. Čekal bych možná ještě nějaký jako squeeze, než to půjde nahoru. Ten pohyb dolů tam ještě určitě může být. Protože ten zásadní support je až někde pod 700 dolary, což vidíme, že je prostě ještě třeba 3-4% níže. Tak, my si dáme zlato, jo, vždycky tam potřeba mít určitě jedno z těch kovů, protože jsou to takové velmi důležité grafy a přišla korekce, což bylo velmi pravděpodobně vzhledem k tomu silnému zamítnutí. A teď je otázkou, jo, jestli to ty supporty dole podrží nebo nepodrží. Vidíme, že je tohleto zajímavá zóna. Natáhneme si trendovku, nepotřebuji nějakou složitou analytiku. Jo, prostě ta analytika je velmi jednoduchá, potom a ta exekutiva je složitá, takže klasika, jo, rezistence, support, vidíme, že to tam naráží nějaký odrazy cukačky. Za mě klíčový bude, co se stane vlastně tady, jo, co se stane s tou trendovkou. Jo, jestli vlastně dokážou něco zvládnout tady, nebo přijde nějaký fundament velmi brzy, oni dodrží tu trendovku, což by bylo nejlepší. Máte impulzivní, máte pohyb, máte sílu. V momentě, kdy to tady zastaví, tak zase budeme řešit, jestli přijde tohle, nebo nahoru. To jsou jako těžké situace, jo. Nevíte, jestli to je akumulace nebo distribuce na tom topu. Jo, takže bude jako důležitý sledovat, co se stane až za tou trendovkou za mě. Jo, teďka jsme mezi supportem rezistencí a je to o tom, jestli se tam zvládne udržet, po případě nějaký ten fundament. Ale za mě proto zlato, to klima začíná být zajímavý, ale je to strašně na startu zajímavý. Jo, za prvý jakoby problémy s výběry z bank, samozřejmě pro zlato dobrý. A reálné úrokové sazby kladný ve Spojených státech amerických, cca někde kolem nuly, taky to začíná být dobrý. Jo, takže neříkám, že to zlato teďka nemůže jít střemlav nahoru. Proto jakoby, ono to vidíte, se to odráží i proč jsme mezi supportem a rezistencí na topu. Jo, protože se neví. Není to jistý v tuto chvíli. A poslední euro, česká koruna, je za mě teďka zajímavá, protože přišel docela signifikantní odraz. A ten odraz vypadá jako zajímavě. Jo? Aby prostě do toho ČNB přestala šahat. Jo? Samozřejmě počítejte s tím, že ČNB do toho šahá, že intervenuje, se snaží posilovat českou korunu, ale už jsem četl zprávy, že trošku tomu dávají jakoby prostor, protože ta inflace v České republice se snižuje. Každopádně, vidíme stále, že cesta nahoru daleká, cesta nahoru hodně daleká, zatím bych směřoval
na ten první, řekněme, akumulační, nebo v tomhle případě distribuční prostor, a to je sem zpátky. Jo, tohle to bude takový ten první prostor. Tady to v případě, že by se něco semlelo, by byla druhá možnost, ale nad tím já zatím spekulovat nechci, to je dlouhý horizont a mezi tím se to hrozně moc změní. Takže zatím odraz dobrý, tady vidíte technicky, že je tady inverzní rameno, hlava, rameno. Pardon, vypadá to zajímavě na tu reverzi. Jo, vypadá to velmi zajímavě na reverzi, abych si třeba počkal, i když ono to je velmi složitý, jo, protože tady máte důležitý lag na té rezistenci a to je velmi daleko už vlastně k tomu bodu kontroly. Ale je tady velká pravděpodobnost, že opravdu ČNB dodrží to, co řekla, to znamená česká koruna 24,5 na konci roku. Jo, za mě to je pravděpodobný, že to tak bude, jo, jenom abyste dokázali s tím jakoby počítat, ČNB je v tomhle dost jakoby silná a spekulanti samozřejmě nechtí proti, jo, takže bylo jenom otázkou času, kdy vlastně ten odklon, řekněme na 23 korun, se vrátí zpátky v reverzi na těch 24,5. Samozřejmě dlouhodobě jsme se zavázali k tomu, že přijmeme euro, jo, takže jako musíme rozlišovat ty horizonty, důležitý je vždycky rozlišovat horizonty. To znamená, krátkodobě jsem otevřený tomu na 24,5, dlouhodobě stejně věřím, že prorazíme těch 22,5, jo, takže držet euro dlouhodobě, abyste potom šli zpátky do české koruny, nedává smysl, jo, nebude to nikdy dávat smysl, protože vás nutí vlastně okolnosti k tomu, abyste furt drželi už euro. Oni vás nenásilně posouvají k tomu, abyste furt šli k tomu euru, jo. Prostě ten závazek tam je a ty okolnosti k tomu prostě vedou, jo. Tak ať chceme nebo ne. Takže dlouhodobě stejně my jsme měli prostě konvergovat k 1:1, jo. Samozřejmě to je dlouhá trasa, ale ta konvergence už prostě probíhá. To znamená, krátkodobě 24,5, to co vám predikoval ČNB, vidím jako aktuální zastávku. Ten pattern reverzní rameno hlava rameno je aktuálně dost čerstvý, jo, je potřeba nějaký potvrzení a tak dále, takže za mě takhle. Trošku jsem to protáhl dneska, tím, že tam nemám ty novinky, tak se uslyšíme příští týden, zase video dám v pátek, zase vyberu prostě ty globální nejdůležitější aktiva, ale budu brát ty, kde si jde nějaký jako zajímavý pohyb, ať nám to něco dá, když budou nějaký důležitý zprávy, hodím to za to video v rámci prezentace. Vrmě to všechno, mějte se, ahoj. Thank you.